Místní meka brazilského jiu-jitsu praskala ve švech. Na mezinárodní kemp zavítali desítky zápasníků. Aktuální počet je tady 60 lidí, mělo být 67, pět zápasníků nedorazilo, měli dorazit z Německa. Jako kouče si místní přizvali odborníka na slovo vzatého Karla Pravce ze Spojených států amerických. Mě tady asi před deseti lety mě sem přivezli udělat seminář, moc se mi to tady líbí, tak sem jezdím každý rok dělat třídenní kemp. Karel se narodil v bývalém Československu. V 80. letech s jeho rodinou emigrovali do Spojených států a počátkem 90. let byl prvním studentem Hansa Gracieho, který je vlastně z rodiny Gracieů, který zdokonalili brazilský jiu-jitsu. Ve světě je známý pod přezdívkou Silver Fox. Já jsem trénoval brazilský jiu-jitsu v Americe skoro 30 let, tak si se snažím pomoct to rozvíjí tady trochu, tak převážím věci, které jako vyvinujeme nebo jiný lidi a trochu to zpracujeme a přivezeme to sem, ať to lidi z Česka naučí a můžou zase učit další. Načerpat nové techniky v tomto neustále se vyvíjejícím sportu se rozhodli zápasníci z různých koutů světa. Máme tady z Austrálie lidi, z Floridy, z Izraele, ze Severní Karolíny, z New Jersey. Hlavním tahounem pro ně bylo poznání nových krajů, bojových technik či kamarádů a také sám Silver Fox. Chtěl jsem také vidět Prahu a Českou republiku, ale hlavně jsem přijel kvůli tomuto semináři, abych se něco naučil od Karla. Jsem velký fanoušek Silvera Foxe a slyšel jsem, že se tady znovu pořádá seminář. Moc jsem se chtěl s ním potkat. Rozhodl jsem se tedy přijet a vzal jsem si sebou také syna. Proč ne? Jsou tady dobří lidé, společnost a také školení. Místní klub reprezentovala asi 30 členů. Tenhle kemp je velmi moc dobrý na detaily techniky, který můžete vy posilnit a pak se použít a to pak se snažíte trénovat a použít to pak na zápase. Z reakcí všech bylo zřejmé, že si seminář užívali.